Milí lvi, já vás zdravím, sice opožděně, ale přeci jdeme se podívat na to, co nás čeká v srpnu. Sama jsem na to zvědavá, co se tam ukáže. Energie osmičky i pětky, které vládnou tomuto měsíci, jsou hodně silné, všechno bude odsejpat, všechno se zadaří, všechno se uzdraví, ale zároveň něco odejde, něco skončí, něco se uzamře, bude to bláznivý, bude to divoký, možná už je. Vlastně nás teď čeká, všechny nás čeká 12. srpna úplněk ve vodnáři. Jak už jsem se zmiňovala, úplněk ve vodnáři způsobuje touhu po svobodě, touhu něco odbourat, ukončit, protože vodnář je rebel a velmi kreativní, takže se bude chtít někde prosadit. 27. srpna je novoluní ve znamení Panny. Pana dodává klid, pocit pohody, přeje rodině, přeje tomu klidu, té domácnosti, takže všechno, co se jakoby rozhodí, tak potom zase ke konci měsíci dopadne, ale jdeme se na to podívat. Hlavně teďkom pro spoustu lvů je to divočina sama o sobě, protože od konce července jsou naše narozeniny až do toho 22. srpna, kdy tam už se to přechází v nějakou hodinu do znamení Panny, ale mění se naše karmické roky. My už je máme teda za sebou s manželem i se synem, ale vy všichni srpnovíce teďkon máte, tak prostě oslavte to, oslavte ty změny, které prostě budou, protože změna karmického roku je něco prostě výjimečného. Ty narozeniny jsou výjimečné, protože říkám, že každé narozeniny se mají slavit, ať už málem nebo velkém, ale vždy je to podsta novému karmickému období. Tak, milí lvi, já jsem se hned podívala na kartu ve spod balíčku. Máme tady Eso Holí, dobrodružství, novinky, příliv energie. Eso Holí je vlastně takový start něčeho nového, víceméně se asi nezastavíme, bude to fičák do konce srpna, ale holé jsou naše energie. Holé patří elementu beran, střelec, lev, takže krásně Eso Holí nám přináší dobrodružství, zážitky, pochopení, informace, podobně třeba jako osmička holí, která zase přináší tu rychlost, ale Eso Holí je nový start, je to prostě nový začátek, zrození nějaké nové myšlenky, energie a nápadu. Tato karta přeje i cestování. Tak, osmička mincí, která se lvíčci na nás usmívá, je kartou budování, upevňování, radost práce, radost budování nějakého vztahu, radost učení. Prostě je to něco, co způsobuje tu energii. Mně se to líbí, mě to baví, já to budu dělat. Takže vlastně ten nápad, který lev prostě dostane, tak ho bude chtít co nejdřív uskutečnit a bude ho to bavit. Bude ho bavit na něčem pracovat, učit se, budovat, vydělávat, domluvat, usměřovat, prostě krásná karta. A hlavně mince jsou spojený se zemí, se stabilitou a s hojností. Tak, lvíčci, myslím, že tahle kartička se ukázala i lvům. Stane se nějaká destrukce, stane se nějaký zlom. Mnozí lvy si zřejmě prostě malovali nějaký vzdušní zámky nebo měli růžové brýličky. Karta věž je kartou destrukce, vysvobození. Někdo se třeba opravdu nechtěně držel ve vztazích, v práci nebo někde, kde to nemělo budoucnost. Tahle karta vás pěkně vyvede z omylu. Také se může stát, že vás někdo vysvobodí. Kdo může mít pocit, že už nemá žádný další řešení, že není možnost něco změnit, tak tahle karta přinese ještě větší dusno a bouřku. Právě proto, aby se odstranily ty bariéry, ty zdi, to temno, přes který člověk neviděl. Jo, takže věž je sice náročná, vypadá ošklivě, bolí, ale tahle ta změna, tahle ta destrukce, tahle ta transformace je prostě někdy v životě potřeba. Je to symbol hádky, krize, bouřky, něco, kde je potřeba prostě vyčistit vzduch a začít od začátku byť s holým zadkem. Může ukazovat i vyústění nějaký nemoci a tím pádem to některé lvičky donutí změnit životosprávu, změnit život, ne životosprávu, změnit svůj život.
na to konto, po té bouřce, po té destrukci přichází kolo osudu, kolo štěstí, takže vesmír se rozhodne potom, protože většina lvů prostě jsou silní, všechno zvládnou, takže po té destrukci jim hned přinese nové příležitosti, nové možnosti, jak s něčím začít, v něčem prostě začít pokračovat, stavět třeba na starých základech, anebo prostě úplně přijmout něco nového. Prostě kolo osudu se pro nás lvíčky prostě v druhé polovině srpna točí. Tak, karta milenců je nádherná karta na lásky, na vztahy. Po pracovní stránce ukazuje, že člověk zvládne i víc prací najednou, ukazuje rozhodnutí srdce. Tahle ta karta jako jediná v celém tom tarotu říká, jo, teď konečně dělám něco podle sebe, bože, jsem šťastná, jo, něco takového prostě jako radost, oslava, ale tahle karta tím, že je to šestka, je to karta z velké arkány, tak opravdu ukazuje takový ten pocit, jo, já to dělám teď konečně podle sebe. Takže ta radost práce, to, že se na něčem snažíte pracovat, tak možná mnohdy z těch vztahů, z té práce nebo z toho, že máme pocit, že už nemajdeme nový bydlení nebo že nemáme šanci se přestěhovat, tak prostě dostanete třeba nějaký příkaz soudní, nějaký vystěhování a bum, a najednou se začnou řítit ty nový nabídky, protože ta pomoc někde je, jo, prostě čehokoliv. Takže ta věž je sice hnusná, nepříjemná, bolí, jo, člověk při ní opravdu trpí, nebo při té zprávě, kterou se dozví. Ale ona opravdu přináší úlevu a vysvobození, a to v podobě těchto karet z velké arkány, kolo štěstí a karty milenců. Takže lásky, spojení, rozhodnutí, klidu. A stále nás obklopuje Esa holí. Jdeme se na lásku jako takovou podívat, co lvíčky čeká. A král mečů ukazuje pomoc, poradenství právníka, který lev si třeba neví rady, tak ať vyjede na nějaký seminář, jde si někam s někým promluvit. Takže milí lvíčci, nebojte se použít i pomoc nebo využít pomoci nějakého odborníka. Král mečů ukazuje ale i komunikaci. Král a královna mečů ukazují právě tu asertivitu, komunikaci, obhájit svý plány. Takže pokud někdo visíte ve vzduchu nebo nevíte, tak prostě ta hádka vám pomůže obhájit své argumenty a plány. Takže pro mnoho lvů ve vztazích všeobecně se prostě vyčistí komunikace a bude se lépe dařit, bude se lépe dýchat, protože to přinese právě to uvolnění a něco nového. Tak, pracovní a finanční stránka, milí lvíčci, je tady karta dvojka holí, je to karta váhání, lhostejnosti. Zkuste si opravdu rozmyslet, jestli vám všechno stojí za to, co děláte, jestli třeba tu práci nezměníte nebo neupravíte pracovní dobu, nebo si nepřijmete ještě nějakou další práci, nebo nepřijmete nabídku nikoho, kdo vám ji prostě nabízí. Takže přehodnoťte, máte čas, prostě srpen pro lvíčky, ale tím, že tam jsou i ty změny těch karmických let, zvažte tu situaci, máte čas se rozhodnout na investice nebo všechno ohledně práce. Tak, jdeme se podívat na kartičky život a jiná strašidla. Tak, chaos. Ano, to je přesně to, co vytváří i ty spojitosti s tou kartou věží, že je potřeba prostě nechat věci opadnout, prostě vykročit, udělat něco, nebo se prostě stane něco zmatečného, co nám vyčistí ten prostor a co můžeme potom do toho života, do života přijmout. Chaos ukazuje, když člověk je prostě zamotaný do myšlenek a je potřeba to řešit, komunikovat. Tak, máme tady cestu. Možná i právě ta špatná zpráva, ta karta chaos třeba, která se tady ukázala, ten bordel, nemoci, únava, stres, tak karta cesta je opravdu symbolem, vydej se dál, stojíš dlouho někde zaparkovaný, někam si blbě odbočil, je potřeba jet svojí vlastní cestou, vydat se, udělat nějaký průzkum, něco objevit. Takže lvíčci, dostanete se svojí vlastní hloupostí, teď to nemyslím úplně jako nějak špatně, ale prostě svojí vlastní hloupostí se dostanete do nějaké slepé uličky, ale jak se říká, i z té se dá vycouvat. Takže vycouvejte tam, kde se vám nelíbí, vycouvejte z toho chaosu, nechte ten bordel a opravdu je někdy lepší opravdu projít, udělat něco bláznivého, vzít si den, dva, tři pauzu nebo klidně týden, někam odjeďte nebo si vemte dovolenou nebo se zamřete doma nebo cokoliv udělejte, potřebujete vyčistit vzduch. On vám s tím stejně vesmír pomůže, prostě přijde rozuzlení nějaký situace a karta cesta vám ukazuje nové možnosti, pokračování, rozsepnutí
zhodnotí situace a budete mít čas na rozmyšlenou ohledně práce a financí. Takže, milí lvíčci, bude to krásný měsíc. Sama jsem i tady na ty situace zvědavá, komunikace je potřeba, klidně si s někým promluvte, podívejte se na to z té praktické stránky a radikální rozhodnutí ohledně práce a financí si nechte opravdu třeba až na září, až už budete kompletně všichni v těch nových karmických letech. Jinak prostě těch nápadů, myšlenek přijde hromada, takže svým způsobem to bude z 80% veselý měsíc, z těch 20 náročný, kdy lvíček, ne jeden lvíček padne na čumák, na dno, ale on zase oklepe a prostě ta číča prostě půjde dál, takže všechno zvládneme. Čau!